Dáme teda to lusknutí prstem, lidi, jdeme na to. Čus, já jsem Ševrejka, dneska do Ševrejka z Minecraftu a dneska, lidi, tady máme další superovej datapack do Minecraftu. Ano, přesně tak, a jak už z názvu můžete poznat, dneska se, lidi, podíváme na Infinite Gauntlet v Minecraftu. Je to tak, dneska si budete moci vycraftit svoji krásnou, velkou, mocnou rukavici nekonečna, kterou má sám Thanos v Avengers Infinity War a v Avengers Endgame. Je to vážně paráda, koukneme se na to, je to momentálně nejnovější datapack do 1.14 nejnovějšího updateu do Minecraftu. Jsem na to hrozně natěšený, jdeme se na to rychle kouknout, protože tam máte spoustu schopností, když budete mít tu rukavici a zároveň s tou rukavicí tam přichází i další spoustu jiných věcí. Fakt jako ten cápek, co to dělá, tak si s tím opravdu vyhrál. Je to vážně paráda. Nicméně, lidi, dole v popisku videa máte všechny věci, všechny odkazy, můžete si to stáhnout, cokoliv si s tím dělejte. A dneska se jdeme do toho kouknout. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když to je 800 likeů tohoto videa, bude to vážně paráda. A jdeme na to. Takže začneme tím, že v podstatě tady v Česce máme 4 iron ingoty, nebo ingoty, iron bloky, hej. Máme tady ještě zároveň tuhletu pumpkinu. V podstatě my si musíme na začátek udělat iron golema. Jednoduše prostě musíte si udělat takhle iron golema a na to dáte samozřejmě pumpkinu. Že vy si nespavnete iron golema, uvidíte hned, co se spavne. Čus, je to tady, spavnula se takováhle věcička v podstatě. Ano, získali jsme kytičku z iron golema. No a v podstatě spavnula se tady takováhle věc, ale i něco nad tím. Čučte nahoru. Takováhle věcička, což by měla být teda evidentně loď Thanose, nebo nevím koho, protože, ne, já vím koho, to je přece to je taková ta továrna v uvozovkách, smeltírna těch trpaslíků, který byli v Avengers Infinity War, který v podstatě udělali právě tu Thanosovu rukavici. Takže v podstatě tady to je ono, a my momentálně teďko musíme vzít 2 gold bloky, který budeme dávat momentálně sem. Jenom si musíte dát pozor na to, aby to momentálně se nerozjíždělo, aby to bylo takhle krásně rovně, jo, aby to prostě se netočilo jak magor, jako takhle přesně. Když budete u toho, tak v podstatě by se to nemělo točit, takže tak. 2 gold bloky dáte momentálně takhle sem a tohoto byste měli zapnout. Voila. Máte to tady, šučte na to, máte tady rukavici nekonečná, máte tady armor, že můžete být Thanos a máte i jeho meč, nebo dvouruční, dvousečnej meč máte ze dvou stran, ty kráso. Takže tady tohoto už můžete zničit, tohoto už v podstatě nebudete potřebovat ani tu věc, co tady nám lítala, taky už tady taky není, taky zmizela. V podstatě tyhle ty věci si můžeme dát teďko k sobě, čušte na to, jmenuje se to Titan Leggings, Titan Boots, Titan Chestplate a Titan Helmet. Vezmeme si samozřejmě Double Sided Blade, čušte na to, jak je obří, ty gráso, fakt suprovej. Kolik má damage? 1,6 attack speed a 6 attack damage, což je celkem fajn. A ještě tady máte rukavici nekonečná, ale tu musíte získat jenom tak, že to tady tohoto zničíte. A ono to z toho nevypadlo, co se sakra děje, proč to z toho nespadlo? Ono to z toho mělo má vypadnout. Tak to budu muset asi zopakovat celý hod znova. Yes, je to tady, jaká jsem to právě musel zničit jaká v survivalu. Takže yes, máme to konečně tady, jinak tě, ty věci můžeme teda vyhodit, protože ty opravdu už potřebovat nebudem, mám to jednou, to mi stačí. Nicméně Infinity Gauntlet, tady máme krásnou rukavici nekonečna, víte, jak je suprová, hej, to vypadá fakt super. Vejt, líbí se ti, že jo, nebojte, pejska uvidíte, na co tady potom budu mít. No, nicméně, máme takovouhle Infinity Gauntletu, se kterou tady teď můžeme dělat všechno možné, co chceme, ale potřebujeme samozřejmě získat ještě ty kameny nekonečna. Ty získáme úplně totálně jednoduše. Já si tu rukavici jak dám sem. V podstatě na začátek potřebujete zabít 10 dark elfů, potom potřebujete zabít 10 kryjů a 10 asgardianů v podstatě. Takže jdeme se do toho vrhnout a z každého týhletý rasy byste měli v podstatě získat, počkejte, dej to sem, pojď sem, pojď kámo, zabiju tě, nice. V podstatě z každého tohohle, z každého týhletý rasy byste měli získat jeden tenhle ten kámen. Takže jdem se o to vrhnout. Dal jsem si game mode, abych to tady mohl takhle krásně naspavnovat, aby jsme to teda konečně takhle mohli krásně jako tady zabíjet. Nevím, za jak dlouho mi v podstatě tahle ta věcička, nebo ten
kámen spadne, vůbec totálně nevím. Takže budu doufat, že brzo to bude. Teď hořím, myslím, že je snad pátý cápek, který ho tady momentálně zabijím. Musím se na to dát pozor. Mělo by jde jít bej 10 prej, co jsem se tak momentálně koukal, co ten cápek to říkal, který to teda vytvářel. Momentálně se mi to ještě nespavnulo, tady tohoto nepotřebujem, že jo, nebo nemám to už náhodou u sebe schválně. No ještě to nemám u sebe, takže furt ještě tady další cápky si tady spavneme. Opravdu ten sword je docela suprovej, když to je jako 6 tak damage přece jenom není jako moc. Když si dáte nějaký sword diamondovej třeba s sharpness, tak máte daleko víc, jo. Ale, no, nej to vůbec špatný, abych se přiznal. Hele, já myslím, že potom a tomu už by se to měli dostat, uvidíme. Yes, je to tam. Máme ten kámen, který je Reality Stone, takže máme první kámen nekonečna. Spavnul jsem si teďko 10 kryjů, takže teďko musíme zabít 10 kryjů, aby jsme mohli získat další kámen. Ty už jsou teda jako jednodušší, což jsou v podstatě zajímavý, jestli to něco podobného momentálně asi v Minecraftu asi taky je, nějaký takovýhle mob, vůbec totálně nevím. Je možný, že to je ten novej mob, který v podstatě dělá nájezdy na ty villagery, ale to vůbec totálně jako že nevím, ale je to možný, jako nevím. Nicméně, ještě pár jich zbejvá, ale za chviličku by konečně měl vypadnout ten stone, nebo měl by se nám automaticky dát do inventáře, což je paráda. Ještě furt ne, jo, tak ještě tady tohohle vezmem. Furt nic, ty kráso, tak tamhle jsou ještě další dva, tak to ještě zkusíme. Možná už po tomhle tom, ty kráso, to bude. Pojď, pojď, pojď. Yes, je to tam. Power stone. Takže máme teda další stone, paráda. Takže jdeme ho rychle dát tady do čestky, já si to budu dávat sem momentálně takhle dolů. Takhle budu dávat dolů a budu mít hezky vedle sebe. Nicméně, teďko si tady zase dáme ještě 10 Asgardianů. A budeme to mít hned. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A pomalu je začneme mlátit, jenže tohoto jsou teda momentálně, jak tak poslouchám, to jsou pigmeni, takže jo, celkem originální. pojď sem, myslím si, že po tomhle tom, ne, tak ještě ne, tak možná po tomhle tom bychom to měli dostat. Protože já už tady momentálně jinýho žádného Asgardiana nevidím, takže musíme rychle jít po něm. Taky ne, jo, takže ještě tady jich bude víc, si kráso. Kam by zmizeli? Oni se někam rozutekli. Tamhle máme jedno ještě. Ty kráso, oni se úplně totálně rozutekli tady a já se úplně říkám, hej, what the fuck, kam jste šli hoši. Takže schválně po něm. Yes! Máme tady další věcičku a to je konkrétně momentálně Space Stone. To je kámen vesmíru nebo něco takového prostě. Nicméně ten si můžeme dát samozřejmě zase zpátky tady do čestky. Ten si tam zase hodíme. Šup, máme ho tam, takže máme první tři, teďko v podstatě musíme udělat další věci a to konkrétně to, že momentálně další stone získáme tak, že zabijeme vidra. Ok, jdeme teda zabít vidra, jdeme to aj dodělat, protože on mě teďko momentálně zabil našeho pejska a paráda je taky to, že momentálně nám to tady celý chcečko chce zničit, takže prostě musím ho dodělat, jo? Prostě pojď, kámo, jestli možná na něj vezmu ten diamond sword, možná to bude lepší, ty kráso, pojď sem, ty hajzle! Jsi mi zabil pejska. Ok, a on jakmile ztratí hodně hápek, tak vám se vám tady v podstatě v inventáři, nebo v chatu, vyjede takováhle věcička, tady dáte yes. On se zabije, nebo prostě vy ho tímhle tím zabijete, čuž to jak je tady udělal nepořádek, hrozný. A vy získáte další stone. Já jsem teďko v podstatě dostal time stone, jo? To je ten cen, co v podstatě celou dobu chránil ten Doctor Strange, takže asi tak. No, nicméně teda momentálně teďko je problém to, že momentálně jsme měli tady pejska, který mi teda ten Degesh zabil. Já jsem ho tady měl schovanýho a kvůli tomu, že vy, když tady právě chcete mít jako tady další stone, tak ten musíte získat tím, že musíte obětovat pejska, který máte minimálně 5 minut. Jo, musíte ho obětovat a musíte ho zabít. Je to teda pěkně na prd. Ale ho, co se dá dělat. Ok lidi, 5 minut už je za náma a bohužel se musíme s tím pejskem rozloučit. Takže omlouvám se ti, ale bohužel. A ještě ne jo, počkej, ještě tě pustím. Malu. A je to tady. A to, že umře, v podstatě vám spavne Soulstone. Ano, po 5 minutách. Boha,
co to je za zvuky? Po 5 minutách prostě dostanete ten soulstone, když máte někoho takhle tamenutýho. Nicméně máme teda konečně 5 stounů, ještě potřebujeme jeden a to poslední, který, nevím jak se jmenuje, ale nicméně potřebujete momentálně spavnout Vulkra. Nebo teoreticky v podstatě Evokera, no, akorát někdo mu říká Vulkr nebo Evoker. Nicméně tady ten cápek vám spavnuje Vyžna. Spavnuje vám Vyžna, jednoduše lidi. Vy toho Vyžna musíte zabít, protože pár z něho potřebujete taky dostat právě jeden poslední stone. My jsme asi tam Wither Clear, furt mi tady chčije, je to hrozný. A my jdeme zabít momentálně Vyžna. Takže Vyžne, pojď sem. Tebe já zabiju, pojď sem, Vyžne. No tak. Nice. My jsme sebrali Vyžna. Vision Husk. Já držím Vyžna v ruce, to je docela divný. No, ok, nicméně, máme teda Mindstone, což je teda poslední kámen nekonečna. A máme konečně všech 6 kamenů. Vyžna si tady dáme. A nebo počkej, Vyžna možná necháme tady krásně ležet, jo, aby tady krásně takhle na nás koukal. No, nicméně, my si teďko vezmeme Infinity Gauntlet, vezmeme si všechny kameny nekonečna. A jdeme to teda vyzkoušet, samozřejmě si na sebe můžeme vzít tahle tu Thanosovu zbroj, to by mohla být paráda. Šup, šup, šup a šup, paráda. Mám na sobě Thanosovu krásnou zbroj a můžeme si teda vzít krásně takhle Infinity Gauntlet, krásně to k tomu pasuje a takhle to ještě pasuje ještě líp, ty kráso. A jdeme na to, v podstatě pravým kliknutím můžeme teda ten kámen vždycky přiřadit na tu rukavici. Takže takhle si všechny teda nasadíme, wow, ty krása, ok. Power Stone a Reality Stone, a je to tam lidi. Neříkej mi, že jsem už udělal snap, to mi neříkej. Takže jo, dobrý, už jí mám v pohodě, rukavici je to v cajku, nicméně jdeme se na to obrnout lidi, dneska se podíváme teda na tuhletu rukavici, jsem na to hodně zvědavej. V podstatě máte to docela zajímavě udělané, když v podstatě držíte shift, tak si můžete projíždět různý schopnosti, v podstatě každý kámen má různý schopnosti a můžete to prostě projíždět jak chcete, můžete mít fakt jako spoustu. Nicméně, máte tady první věc a to, že máte tady portál, pravým tlačítkem v podstatě to spustíte a vy můžete si jít kam chcete, můžete si lítat jak chcete a vlastně to značí jako, že teďko se chcete teleportovat. Momentálně teďko tady třeba já zastavím a najednou se objevíte. Přesně tak. Najednou tam, kam chcete, tak se prostě objevíte, když se zastavíte, tak se tam objevíte. Takže ještě zkusíme ještě jednou, počkejte, já si to tady nahodím. Portál, pravý tlačítko, zmizel jsem a tady se třeba objevím, počkejte, že zastav se. A jsem tady, paráda. No, nicméně, máme tady další věc, což, další schopnost. Máme tady schopnost lift. Máme tady nějakýho zombíka nebo něco, co bychom mohli třeba zabít. A tady máme třeba takovýhleho spidera. Takže to za něj zkusíme. V podstatě vy, když to budete držet, tak vy s ním můžete hejbat jak chcete. Čušte na to, můžete si s ním hejbat jak chcete, můžete ho dokonce dát i třeba takhle do různého bloku, jo, což je prostě paráda, že můžete prostě si tady dělat co chcete s ním, takže omlouvám se, ale umřel jsi. Ok, další schopnost, co tady máme, je Summon Moon, přesně tak, nebyli byste Thanos, když byste nemohli spavnout si svůj vlastní měsíc. Takže jdeme na to, spavneme si měsíc. Akorát nevím, jak se to teda... Au, takhle se to dělá. Je to tady, lidi. Mám svůj vlastní měsíc, ty kráso. Spavnul jsem si měsíc, který si potom můžeme zároveň i zničit, a to zatím dělat nebudem. Takže jo, máme zatím teda momentálně svůj vlastní měsíc a vypadá to fakt parádně. Nicméně, co tady máme další schopnosti a to je momentálně teda Time Stone. Máme tenhle ten zelený Time Stone, který teda řeší to, jakože různý věci s časem a podobně. Můžete tady třeba udělat, máte loop, což je, že můžete mít nějaký věci ve smyčce, nebo reverse, že v podstatě, když třeba někoho zabijete, pravým tlačítkem na to kliknete, tak on se objeví znova, což je docela zajímavý. Zkusme to třeba. Můžeme zkusit zabít tady tohle cápka, já si vezmu tady ten sword. Zabijeme tohle cápka a dáme reverse, jo, schválně. Tak, je mrtvej, dáme reverse. A... Nevím, objevil se nebo objevil se, ty kráso? Tak ne, no, tak se asi nespavne už znova, no.
chudák elf. A teď bez srandy, já jsem někde právě viděl, že to funguje právě s tím a tím takhle, že tady máte různý časový blbůstky, že můžete takhle reverzovat nebo slow někoho zpomalit, což je docela taky zajímavý. Nevím, jak tohoto funguje, fakt tohoto nevím, takže se radši koukneme na další věc, a to konkrétně, že můžeme spavnout netopejry, potom, že můžeme dát revert, a nebo cloak. Takže si dá, nebo ještě transform, jo, dobře, takže summon bats, to dáme teďkom tady, že si můžete spavnout prostě netopejry, vůbec totálně nevím proč, ale můžete, prostě proč ne. Další věc je revert, takže nevím, co tohoto konkrétně značí. Asi nic momentálně, dobře, tak zkusíme další věc, a to je cloak. A to vím, že vy v podstatě se můžete jakoby přetvořit do někoho, pokud se nemýlim. Jo. Čuš na to. Já mám spectator mode. What the f? Tak tohle je docela divný, teďko fakt nevím, jak tohle funguje. Takže jsem se kouknul, jo, aby, jako jak se to všechno dělá, abych to všechno věděl. Hej, by the way, ten měsíc vypadá sakra luxusně. Vypadá hrozně dobře. Nicméně, abyste věděli, k čemu je transform. Transform není o tom, že se vy transformujete na někoho, ale vy, že můžete transformovat něco na něco. Dej máme třeba krávy. Když k ním přijdete pravým tlačítkem, tak oni by se měli změnit na takovýhle divný věci. Takže čus, změňte se všechny kravičky na takovýhle divný věcičky, díky moc. A jakmile dáte třeba, nebo že to deselektnete tenhle ten transform, tak oni v podstatě se změní zpátky, jo? Takže vy si s nima prostě jenom můžete hrát. Potom tady teda máte summon best, to už jsem mi teda říkal, že si můžete takhle spavnovat teda netopejry, který by měli teda pro vás jakoby takhle momentálně útočit, což je zajímavý. Můžete dát revert, což je v podstatě věc, kterou vlastně spavnete zpátky věci. Něco podobného, jako máte tady právě v Timestoneu. Počkej, dáme revert znova, ne, už to nefunguje. A potom tady máte cloak, že můžete být teda neviditelný, což je docela jako zajímavý, ale na to momentálně teďko kašlem. Nicméně, potom tady máte tenhle ten stone. Můžete erase, control, anebo znova erase, dobře, takže erase, co bude značit erase, schválně to zkusíme. Vymažeme krávu nebo ne? Umře nebo ne? Já se mi teda vůbec nevím, k čemu tady ten erase je. A ok, už jsem to zjistil, když máte tady třeba nějaký nepřátelé, tak v pravém tlačítkem na ně kliknete a oni přestanou prostě po vás jít, což je docela zajímavá věcička. Aspoň prostě vaši nepřátelé prostě tak si tady budou takhle stát. No a vy potom můžete takhle krásně prostě zabít. Prostě jenom přijdete, čau kámo. Prostě nemám tě rád a zabiju tě, hej. Ne, prostě už pro vás prostě nepůjdou tyhle ty nepřátelé, což je docela zajímavý. A ještě zároveň další schopnost máte teda control, což v podstatě značí to, že vy můžete ovládat vaše nepřátele, anebo prostě třeba tady krávu, chudák kráva. Takže krávo, pojď ke mně, pojď sem, hej, pojďte sem, no, kravičko, pojď sem, šup. Jde sem, no chodí za náma, což je paráda, čuž já to chodí přesně tam, kam já ji určím, to je super. Další schopností, nebo další dalším tím kamenem, nekonečna, nevím jaký to je, ale je to ten oranžový, nicméně s tím kamenem můžete někoho uvěznit někde a můžete ho potom propustit, jako třeba tady kravičku. Uvězníme ji prostě v tom kameni a tak ji třeba vypustím momentálně tady. Akát problém je v tom, že my jsme ji vypustili pod blokem. Chudák kráva. No, nicméně, takže necháme ji tady, já jsem to právě zkoušel, ona byla tady. Jsem ji spavnul tady. Nicméně další, co tady ještě můžete dělat, tak máte, že máte detect, že můžete detekovat všechny vaše nepřátelský moby. Nebo v podstatě všechny moby můžete detekovat, akorát trošičku to buguje, čiž dáte, jo, tady máte mít krávu a máte tam místo toho prej zombíka, no. Je to nějaký zvláštní. Další, co tady máte, tak je teda takovejhle fialovej stone, já si přesně nepamatuju ty názvy, ale to je jedno stejně. S tímhletím můžete mít speciální schopnosti jako na mlácení nebo na fightění. Teďko máme bolt, takže to si rovnou vyzkoušíme. Jedním hitem zabijete krávu, což je celkem škoda, chudák krabička, ale nevadí. Potom tady máte další věc, a to konkrétně puls, což by měl být, jo, že tu krávu jakoby v podstatě odhodíte jednoduše, čuž na to, bum, že ji odhodíte jako trošičku dál, že jo.
Pak tady je Ignite, tím v podstatě někoho zapálíte. Jo, vlastně, to je tohoto. Ne, to nikoho nezapálíte, to tady všechno vybouchne, čuš na to. Akorát bude to docela lagovat, hej. Pojď. Vybouchne to už? Jo. Jo. Dobrý lagy mám, ty kráso. A dobrý, ale jo. Jo, jo, paráda. Udělal to menší výbuch. Pak tady máte ještě Fire Redirection, což teda vůbec jako to konkrétně jako nevím, co dělá, jestli to třeba... Třeba, nevím, neuhasí oheň, nebo něco takového, fakt nevím. A pak tady máte naší věc, kterou jsem vám teda chtěl ukázat, a to, že můžeme detonovat měsíc konečně. Jenže ten měsíc bohužel teda momentálně někam zmizat, tak si musíme teda momentálně spavnout novej. Takže si spavneme měsíc momentálně tady a detonate moon lidi, jdeme na to. Jo, už jsem to zničil, pozor, bude lag zase, jo, bude lag velkej. Woo! Paráda. Zničilo se to, nice, zničil jsem celý měsíc, ty kráso, fakt jako, tohle je fakt parádní. No a samozřejmě lidi, poslední věc tady máme. Máme tady konečně lusknutí prstem. Konečně můžeme lusknout prstem a zabít všechno, co je živý. Spavnul jsem si tady teda nějaký villagery a uvidíme teď, jak to dopadne, když v podstatě dáme teda to lusknutí prstem. Lidi, jdeme na to. Je to tady. Tak. Teď jsem docela dost zvědavej, co se stane s těma villagerama, ty kráso. Měli by teda pomalu, ale jistě začít jakoby se rozpadat. Takže doufám v to, že to bude fungovat. Protože jestli ne, to bude docela dost zvláštní. Tak co pánové, bude se rozpadat nebo ne? Já bych se přiznal lidi, je to docela divný, že v podstatě furt ty villageri nechtějí umřít. Já tady koukal ještě neustále na jedno videjko, jako jestli to teda fakt funguje nebo nefunguje, ale furt tam teda je, že by to mělo normálně fungovat. No má, když dáte prostě tento lusknutí toho prstu, tak by to prostě mělo fungovat. Nevím, nevím, proč to momentálně nefunguje, je to pěkně teda na prd, docela dost mi to teda štve. Ještě to jedině můžeme zkusit, takže doma tady dáme reverse. Můžeme mít samozřejmě zase tu naší rukavici takhle krásně a můžeme dát znova do snap schválně. Pum! A no cápci nemizej, jako měly by u nich být takový partikly a oni by najednou měli zmizet, jo? Nevím, nevím, proč to u mě nefunguje a docela dost mi to jako štve trošičku, abych se přiznal, ale hold, s tím asi nic momentálně nenadělám. Nicméně lidi, ale z tohohle modu, nebo z datapacku v podstatě, je to už momentálně všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud je určitě hodně like. My si uvidíme ještě u nějakého dalšího videjka a napište ještě do komentářů, pokud jste to zkoušeli a tady tohoto lusknutí vám funguje. Mě by to docela dost zajímalo, jestli vám to funguje, nevím, proč to mně nefunguje. Je to nějaký zvláštní, ale i tak je to prostě luxusní, že něco takovýhle cápek prostě udělal. Fakt, je to parádní. Nicméně my se uvidíme příště, tady se mějte a čus! Hi.